Takže vítám vás u nového videa, tentokrát to bude z Free to Play hry 8, byla vydána v roce 2007 a přetrvala až do dnes jako Free to Play a jsem velmi rád, že vám můžu představit tuto hru, protože tato hra se především zaobírá hudbou a rytmem a samozřejmě grafikou, abysme na něco mohli klikat. Aha. Dneska bychom se podívali na pár písniček, doufám, že se vám bude toto video líbit a mám tady, takže nejdřív bychom začali Avicii levelama, Nightcore Mix, poté tady mám Call Me Maybe, poté tady máme Friday od Gleecastu, Lindsey Stirling a Pentatonix od Radioactive. Je vlastně Radioaktiv a jejich remix. Poté... Ale jo, můžeme tam zahrnout i tu klasickou. A samozřejmě nakonec malou blbinku. Amazing Horse. Tak, začali bychom levelama a jdeme na to. Vždycky tady máte určitou předehru a poté se spustí normální hudba a jedeme na to. Takže si to užijte a zatím čus. Tak to by byla moje první písnička, bohužel, jak si můžete všimnout, tak jsem tam udělal tři docela velké hrubky, ale pořád jsem to zmákl na Bčko, takže myslím si, že to není zase tak nic hrozného na to, že... I když tady mám Sko, ale to víte, když se natáčí, tak vždycky není nejlepší výsledek, i když si to každý přeje. Tak, teďko bychom si dali Call Me Maybe. Takže si to užijte a uvidím se s váma za chvilku. I'm
Tak, tohle by byl Call Me Maybe od Carly Rae Jepsen a je to Nightcore remix. Tak, bohužel zase výsledek nebyl nejlepší, ale myslím si, že to není zase tak špatné na C-čko. Dokud to bude C-čko, pod C-čko to bude už hrozný, ale zatím jsem pod C-čko vlastně nikdy nešel. Tak. Jako bychom si dali Geekcast Friday. Jo, a tady je těch, jak vidíte, 4,5 hvězdičky, tak jdeme na to. Tak, bohužel tady mám to Dčko, jelikož je to sice 4,5 hvězdičky, ale nevím, no, co se nám stalo. Bohužel jsem nebyl dostatečně rychlý, jelikož jsem zvyklý na 120 a tady, jak vidíte, mám jenom 40, tak je to trošku větší změna. A příště už se polepším. Vlastně ty, co dám třeba jenom Dčko, tak příště by jsem udělal jen tak zrychle, by se mi sfouknul. A teďko už tady máme Radioactive od Lindsey Stirling and Pentatonix. Jdeme na to. Apocalypse. Whoa, I'm waiting.
Tak to by byla jedna z těch lepších, která mi jde, protože s jejím rytmusem jsem velmi seznámen, i když Bčko, protože jsem to ke konci trochu podělal. A jdeme dál. Jo. A dali bychom si třeba tady. Je to vlastně základní písnička, takže... Oh. Jedem. Takže, tohle byla sice základní písnička, ale její rytmus je docela, no, nenáročný, ale ke konci zase, jak vidíte dole, tak jsem to zase pohnojil. Já nevím, prostě já ty konce pohnojím vždycky. Tak, a teďko si dáme poslední blbinku a to je Amazing Horse. Takže jdeme na to a užijte si to. Tak a s tímto bych se chtěl s vámi rozloučit.
Doufám, že se vám tento vlastně díl, no video, možná to bude i dílový, uvidím, co najdu za pěkný písničky. Doufám, že se vám toto video teda líbilo a uvidím se s vámi u příštího videa, tak zatím čau. We'll be right back.